Čau lidi, tady je Michal, já vás vítám u tyhle nové hry. Teda ne u nový, ale u starý a jdeme hrát hru Minecraft a mám pro vás jednu dobrou, že si tady dáme bonus chess a bonus map. Aby jsme to neměli jen taky, aby jsme to měli aspoň trošku lehký, dáme si to na tohle. Spamnu se random, takže tam napíšu jakékoliv číslo. Řekněme, říkal jsem jakékoliv číslo a musíme přežít v tomhletom světě. Když se nám to podaří přežít, tak budeme super dobrý a nezapomeňte dát dopředu like, zvoneček a odběr. Nezapomeňte mě sdílet všude a my jdeme hrát a musíme přežít v tomhletom světě. Zajímá mě, jestli přežijem nebo ne. Tady to je teďka těžký. No nic, až tam budeme, tak vám dám zase vědět. Jsme tady, jak jsem říkal, tak musíme přežít. Jakmile začne noc, tak možná nepřežijeme. Co tu máme? To je dobré. Z toho se dá postavit něco, třeba maličký baráček. Vlastně vy dva můžete jít dohromady, tohoto si můžeme klidně zavisit. Hele, my nebudeme moc mít starosti o stromy. Tak to jo. Tak to jde. Jídlo máme taky, krumpáč taky, sekerku taky, takže my už můžeme jít. Jenom si tady vezmu torčky, protože ty budeme potřebovat. Jak to, že je nemůžu vzít? Oni nejdou vzít. Už vím proč. Jo, my máme kreativ, že jo. Tak za to... Omlouvám se lidi, že byl kreativ, omlouvám se vám. A nic jsem si v té Česce nenačítoval, takže se moc omlouvám za to, co se stalo. Sami jste to viděli, že se stalo věcí a my jdeme hledat hlavně ovce. Potřebujeme postel a nějaký jídlo. Musíme v tom přežít, takže budeme natáčet spoustu videí o tomhle, takže se připravte. Budeme muset tady přežít, postavit barášek, postavit mob trapku a musíme zabít vidra. Já vím, je to blbý, protože tady třeba není láva nebo takhle, ale to si všechno seženem. Všechno to uvidíte na obrazovce, prasata, jo. Jenom je problém, že si nemůžeme udělat pec. To mě hodně zaráží. Ale to nám taky nevá. No pojď. Čunku. Jinak lidi, se divíte, proč nemám netherrightový věci. Jsem si říkal, že by to bylo nefér, kdybych měl netherrightový věci. A k tomu bonus chest, protože aby jsme tady přežili, tak to by se měl za chvilku dohraný. Proto jsem si to řekl, že budeme hrát takhle normálně a budeme muset najít vesnici. Vím, že tady někde bude vesnice. Já vím, neměl bych moc pospíchat, ale jídla máme dost, takže můžeme. Hele, kůň, kdybychom se... No to ne. Jestli najdeme vesnici, tak jsme ještě v pohodě. Já vím, že už tohle někdo vydával, aby mohl tady přežít, ale já jsem jediný, který tohle to může udělat. Který může vydat cokoliv, tak stoužíte. Asi vesnici najdem nebo ne? Lidi, já to na chvilku stopnu, já zkusím najít nějakou tu a hned budu zpátky. Lidi, tomu neuvěříte, našel jsem zombíka a dal mi tohle. Prostě jsem ho zmlátil. Se omlouvám, že se nenašel vesnici, tak si postavíme dům tady. Tady je mnoho ovcí, mnoho všeho. Takže jak to tady máme? Toto si rozkraftíme.
to použil taky. Ještě zasadíme saplingy. A uděláme si i postel ze vším všudy. První sapling sem, druhý sem, třetí sem a čtvrtý sem. Tak a my jdeme na ten byt. Tady nebude. Ty vedo, proč já nepoužívám tu sekerku? Kamenou ještě k tomu. S ním budeme muset být hodně opatrný lidi. Takže kameny už najdem. Jo, uvedeme. Takový provizorní domeček. Tak. A jakmile nám vyrostou stromy, můžeme si dělat další nástroje. Jo, vy se ptáte určitě, proč si nemůžu natěžit normálně kámen. Protože tady v tom kámen není. Je tam jen bedrock. Víte, je tam jen bedrock. Ale nám to nevadí. Tak by mi se hodil skeleton. No to nevadí, no ale my si neuděláme pak crafting. To by bylo 4 odkopat. Dva jo. 3 a 4, tak. Děláme si crafting a máme crafting lidi. Normálně se ho dáme sem. Tohoto si budeme šetřit, kdyby se zase potkali zombíka, tak jak by jsme pak mohli udělat věci. Takže čestku si tam dám. A dáme si tam jídlo, který potřebujeme. A vy se divíte, na čem to jídlo budu opejkat, že jo? Ona tady existuje věc, říká se tomu ohýnek, nevím teď jak se vytváří, já vám to ukážu. A počkejte, pardon, tak říká se tomu tohle. A vy se divíte, kde vezmu tohleto. To je z vypečeného dřeva. Ale my to dřevo nemusíme péct. Nám stačí, že tam dáme jenom uhlí. A nebo tohleto. Takže a pozor, tady to máte pravdu, není to tady obyčejný, takže myslíte, že bych přežil na obyčejném světě? To ne. Za nějaký den, za našich den, nemyslím za Minecraftí, a myslím za naším den, jakmile bude první den, tak získáváme random věc. Já vím, je to blbý takhle, ale musíme s tím přežít. Ty mi dej kůži. Dej kůži. První kůže, teď jdeme bojovat s koněm. Já vím, že to je strašný takhle je ničit, ale musíme sehnat nějaký věci na sebe. Tak. Další kůže. No pojď, kožáku. Tady mi nic z něho nepadlo, tady z toho mi asi něco padne. A třeba jako první dostaneme kameny, nebo uvidíme, co to dostaneme. Vždycky dostaneme jenom od jedné věci 4 věci. No, od jedné věci.
Získáme 4. Čeho, co, čehokoliv. No a my se vracíme. Takže kravička je tamhle. Stromy, než tam vyrostou, to bude chvilku trvat. A budeme mít aspoň nějaký brnění na sebe. A budeme taky mít ne brnění, ale dokonce i helmu. To se vyplatí. Nevyplatí se nám zabíjet jenom krávy? Taky z nich padá to, co padá. Plus ještě maso. Dej sem telecí. Dej sem telecí. No, hodná kravička. A nedala telecí, zlá kravička. To je potřebu na šípy. Chicken. Takže třeba dostaneme hnedka kameny, ale jestli to tak nebude, tak uděláme jednu věc. Dobrou. Která se nám bude hodit. Aspoň nějaký brnění máme teďka na sebe. Nebude nám zima. Vy se pořád divíte, proč hraju za tu stývici. Musím za ní hrát, protože jinak ta hra nefunguje. Ale mě to teďka nevadí. A dívím se, že to neroste, takže potřebujeme dát noc. Já se tady načítuju noc, lidi. Se omlouvám, že nechci čekat, ale utíká nám čas, který potřebuje, ne. A hledáme, no pavouci taky budeme potřebovat, tamhle skeleton. No pojď. To budeš první moje zbraň. Už jdou proti mně. Tak jdeme do nich. Ale oni se zabijí mezi sebou. Tak my se jenom budeme koukat. No tak. Bum bum bum. Dál. Dál musíme. Dokud ten zombík nezemře. No tak. Ne, neboj skeletone, už jdu pro tebe, už jdu pro tebe, už jdu pro tebe, už jdu pro tebe. Oh, 3 srdíčka a jsem háj. Čekáme, jak se vám začnou regenerovat lidi. Ne! Ale ne, to budeme zase hledat od začátku, ten náš dům. No nic, tak na příště musíme najít dům, tamhle toho zkusíme zabít. Za trest. Zombie, zombie, na zombie, zombie. No tak. No co seká. Bum, bum, bum. Takže příště, až budeme mít nějakou věc. Random, tak vyhrám s ním. A doufám, že to bude jabko. Je
nebo nějaký kámen, nebo něco, aby jsme pak mohli zvítězit, jak jsem říkal, tak za naší dny normálního, tak dostáváme věci. A já zkusím najít ten dům. No nic, já se budu tady muset s vámi rozloučit, ještě jednou připomínám, dejte like, odběr a zvoneček a u další tyhle zase hry. Ahoj!